Dobrý, tak já mám přednášku, protože v podstatě teď dělám projekťáka pro Actin a Michal je tady majitel. A v podstatě jde o to, že řídím tým vlastně vývojářů, říkám jako kdyby, co budeme dělat, kam budeme směřovat a tak dál. A vlastně toto celé vzniklo sáskou, kdy vlastně to mě napsal, nebo spíš nám napsal, že jestli nechce mít nějakou přednášku. A v tu chvíli jsme řešili zrovna jednu takovou problematiku, kdy já jsem něco chtěl a Marta mě to jako úplně říkal, že to fakt ne. Takže v podstatě, show and hide bez JavaScriptu. Začalo to vlastně tím, že packa z Iglunetu, tak mě v podstatě jednou ukázal strašně super futuru, že jde vlastně řešit show and hide vlastně pomocí CSS jenom a může se vyhnout úplně JavaScriptu. Předem říkám, že vůbec jako kdyby nejsem frontendák už, jsem fakt jako projekťák, takže jsem se hodně vracel jako zpátky, když k tomu se dostaneme. Show and hide bez JavaScriptu. Recept. Stačí jeden checkbox a počet labelů dle chuti. To znamená, labely ovládají v podstatě checkbox, jestli zaškrtnutej nebo ne. Takhle pak vypadá v podstatě umístění inputu checkboxu v podstatě před nějaký div, cokoliv, section, prostě cokoliv si zvolíte. A v podstatě takhle vypadá pak jako kdyby CSS, že použijete vlastně mlnku jako kdyby k tomu, aby že následující prvek a vlastně ovlivňujete a tak dál, takže pokud je to začeknutý, tak ho zobrazíte, pokud to není začeknutý, tak ho nezobrazíte. Jo, není to nic jako kdyby novýho. A jo, mám takhle kontakt na svých stránkách, takže kdyby někdo chtěl, tak se může podívat. No a proč je použít JavaScript? V podstatě dostal jsem se do situace, kdy existuje nějaký prostředí, kde 100% uživatelů měl JavaScript zakázaný. A tomu se dostáváme vlastně k tomu, proč mě vlastně Martin řekl ne. A jo, přesně tak, Martin je frontendák, co bude mít přednášku po mně. Co takhle interaktivní e-maily? V podstatě v e-mailech jsou, v některých e-mailových klientech jsou formuláře povolený, a v některých jsou dokonce i právě CSS externí povolený. A říkal jsem si, proč vlastně v dnešní době se nepoužívají interaktivní e-maily. Ty e-maily jsou strašně nudný. Interaktivní e-mail dokážeme udělat pouze jenom obrázkem, který se přegenerovává na serveru, to znamená, můžu tak udělat třeba skladovost, kdy vlastně ten člověk, když to pak otevře, není to zakešovaný samozřejmě, otevře si obrázek, tak může tam být aktuální skladovost. Jo, nebo jestli je skladem, nebo není skladem, respektive, to je asi jednodušší. Když to neudělá, udělej si to sám. A v podstatě to je heslo, který jsem zvolil, protože vrátil jsem se do svých let, a kdy jsem začínal jako kdyby... Tohle jsi mělo dobře. To taky nemělo zní dobře, ale... To smích pořád nepřicházel, jak se byl nervózní. A v podstatě šlo o to, že když jsem já začínal dělat weby, tak právě byly jako kdyby framesety. Pak se přešlo do tabulek, do kterých já jsem docela dlouho zůstal, což jako kdyby fakt bylo zakrnění docela dlouhý. Ale v podstatě maily se to jakože vlastně kódujou v tabulkách a mě to bylo strašně přirozený, protože vlastně tam jsem nejspíš skončil. Problematika. Formuláře nejsou povolený ve všech klientech. Jo, je to prostě jenom v těch nových, bohužel o nějakým Outlooku ani nemluvě. Někteří e-mailoví klienti neumí ani externí styly, takže vlastně pomlčka v nich nebude fungovat, protože tu inlineové prostě nikdy nezapíšu. Což mi nakonec hodně pomohlo, protože některý dokonce neměli ani media query a dokonce přesto jsem to ošetřoval. Až uvidíte možná ten kód, tak jako se možná zhrozíte, ale funguje to. To je možná důležité říct, že nakonec mi to funguje. A optimalizace. Apple a Mail 10, tím jsem začínal, jedu na MacBooku, takže první věc byla otestovat to, jestli mě to jede. To je nějaký video, to jsem jako kdyby točil asi v posteli, když už jsem ležel. Takže sorry za kvalitu, ale funguje to v mailu. To je asi nejdůležitější věc. Já si myslím. A já to ukončím, to je moc dlouhý. A iPhone, tam to funguje úplně to stejný a funguje to. Thunderbird, funguje to. A pak jsem se dostal do těch, jako s promočím, sraček.
Gmail. Gmail zapisuje inline styly. První problém. Vydefinovat nebo jak vůbec určit, co je Gmail, co je Outlook, nemožný prostě, protože já zkoušel jsem zapodmínkovat určitý sekce pro Outlook, bohužel to zapodmínkovalo i Apple, zapodmínkovalo to všechno. Takže úplně fakt jako hrozný shit. Ale v podstatě Gmail se mi nakonec podařilo ošetřit. Je to tím, že jsem styly vyndal z hlavičky, jsem přendal do Buddy a v podstatě tam je ignoroval. Nevím, jak to funguje, ale funguje to. Prostě... Takhle vypadá v podstatě pak ten e-mail. Pokud vlastně nemáte záložky, tak on se rozdefinuje. Tady a vlastně ještě je... Tady předtím je produkty, tady jsou články. Jo? Je to zduplikovaný v tu chvíli, kdy vlastně ten e-mail nepodporuje vlastně tu funkci, tak se skryjou. Skryje se vlastně produkty, skryje se články. Takže vlastně ty batny, ty záložky jako kdyby zaniknou. A funguje to. Outlook, tam jsem myslel, že skapu, protože to je prostě klasika, ale funguje to. Není tady ta čárka, nefunguje tam prostě border, ale tím už jsem se nezabíral, protože fakt jako jsem neměl čas, dělal jsem to dva večery předtím a modlil jsem se, abych tady nebyl jako fakt za trapáka, protože Martus by vyhrál sásku. A nakonec mi to fakt povedlo, a takže i v Outlooku to funguje. Jo, takhle to vypadá pak jako kdyby níž, prostě jsou tam záložky, asi by to šlo nějak ošetřit, jako kdyby ten border, kdybych ho nedával třeba na label nebo na to, ale dal bych ho na nějaký jako kdyby TDčko, přesně tak. Jo, takže s tím jsem se fakt jako nepral a toto není dokonce ani nastylovaný, protože jsem fakt nestíhal, takže jsem to udělal jako obrázky, ale jakože to už je prostě detail. Nemám to testováno na všem a v podstatě to nejhorší si myslím, že doufám mám za sebou, je to prostě dělání na Actin, kde to chceme jako kdyby nějak využívat a jo, vlastně, sorry, to jsem zapomněl říct, toto vlastně je dělaný přes radio button, není to dělaný přes checkbox, protože to byl až další level, kdy jsem si uvědomil, jako, že vlastně to jde úplně stylívat s radio buttonama, takže můžu dělat nekonečně mnoho jako kdyby záložek. Checkboxy bych chtěl využít ještě proto, když tady bude show and high, bude tady zobrazit více, můžete si jako kdyby zobrazit více. Takže prostě taková osrávka, no. A nemám to testovaný všechno, budu rád, když mi to pomůžete dotáhnout, tady je pak jako kdyby kód toho e-mailu, takže kdyby někdo chtěl, tak to můžete vyfotit, cokoliv, a budu strašně rád za podněty, jako kde to nefunguje. Co se znám klient funguje? Jo, funguje. Sorry, jo. Na to jsem zapomněl. Ale jakože funguje to tam, testovali jsme a to inbox. Tam. Inbox? To nevím, to jsem netestoval. Takže dobrý podnět. Říkám, prostě je to potřeba otestovat ještě dál, já jsem to testoval na klientech, který používají naši, jako kdyby zákazníci. Ne, to je úplně jiný svinstvo.